Posloucháte projekt Duchovní audioknihy. Dílo Základy ezoteriky od Rudolfa Steinera. 15. přednáška. Berlín, 10. října 1905. Vše, čemu se dnes učí v teosofii, bylo také obsaženo ve školách Rosikruciánů ve 14. století. Ale vnitřní školení rosikruciánského proudu bylo přísně okultní. U takového okultního školení se velmi málo přihlíží k řeči, ke způsobu, jak se kde vyjadřuje. V 15., 16., 17. století žil jistý druh prostých lidí, kteří nebyli známi jako zvláštní učenci, také neměli žádné zvláštní sociální postavení, avšak dále vedli okultní proud rosikruciánský. Nebylo jich nikdy mnoho. Skutečných zasvěcenců nebylo nikdy víc než 7 ve stejné době. Ostatní byli okultními žáky různého stupně. Rosikruciáni byli poslové bílé lóže. Od nich vycházely v pravdě světově významné děje. Vše důležité, co se v této době dělo, vede v posledních vláknech do lóže Rosikruciánů. Zevně dělali dějiny Evropy zcela jiní lidé, ale vnitřně nazíráno byly nástroji okultních individualit. Dokonce Rousseau a Voltaire byli takovými nástroji okultních individualit za nimi stojících. Tyto okultní individuality nemohly vystupovat sami svým jménem. Podnět, který dali při vykonávání svého poslání druhým lidem, mohl být zevně velmi jednoduchý, nenápadný. Mnohdy bylo krátké setkání s takovým prostým mužem příležitostí, při níž byl nástrojům okultních individualit dán správný impuls. Také za významnými státníky stojí okultní mocnosti až k francouzské revoluci. Pak se stahují pozvolna zpět, neboť lidé se mají stát pány svých osudů. Poprvé mluví lidé jako lidé v řečech francouzské revoluce. Vnitřní život zůstal v okultních školách. V rosikruciánských školách se učilo o něm naukám, které známe nyní jako elementární část teosofie. Ke každému důležitému objevu dala okultní bratrstva podnět. Potom se teprve události odehrály venku ve světě. Bylo významné, že Voltaire byl duchem poháněným bratrství usilujícími vpřed, neboť tu byl v podstatě k tomu, aby lidstvo postavil na vlastní nohy. Jiní stáli ve službě retardujících bratrstev, tak například Robespierre v pozdějším věku. Vše, co se děje předčasně, vyvolává na fyzické úrovni protipol. Mezera v textu. Ve školách rosikruciánů se tedy vyučovalo takovým naukám, jako dnes v teosofii. Jen se v zevním světě o teosofii nemluvil. Ve vlastních okultních školách se připisuje řeči hodnota jen tehdy, když se chce poučovat svět. Okultní žák se sám musí učit používat symbolů, znamení. Kvůli srozumitelnosti používali zasvěcenci také řeč, kterou používá okolní svět. Byl jistý systém symbolů, když se vědění uchovávalo ještě zcela v tajnosti a každý, kdo chtěl být zasvěcen, se musel této řeči symbolů naučit. Slovnímu vyjadřování se nepřipisovala žádná hodnota. I tehdy měli všechny nauky, ale mnohdy scházely výrazy k označení. Tyto výrazy existují dosud pro okultní nauku ve východních metodách učení, které pocházejí ještě od nejstarších Indů, kterým se dostávalo výuky od starých rišijů. Tyto indické výrazy nejsou ještě ovlivněny materialistickou dobou. Slova,
která Indové razili, jsou ještě plná kouzla posvátné prařeči. Přesto je Indství něčím, co nemůžeme pro nás v Evropě použít. Co je správné pro indický národ, není správné také pro Evropu. Zpočátku byl nutný podnět z Indie, protože Evropa sama vytvořila málo výrazů, aby nauky zavedla. Mnohé věci musíme také ještě označovat indickými slovy. Ale vše, co se dnes vyskytuje v okultních naukách, existovalo u Rosikruciánů ve středověku a na počátku novověku. Pro ono stěžejní, na čem záleží, byly tehdy také správné výrazy. O reinkarnaci a karmě se nemohlo tehdy mluvit zevně. Bylo však možno tyto pravdy nechat nevědomě vtékat do evropské kultury. Paracelsus a ostatní mystikové nemluvili o reinkarnaci. To bylo zcela přirozené. Nemohli o tom mluvit. Ale pro všechno, co se vztahuje na běh pozemského života, měli i na západě mimořádně přiléhavé výrazy a označení. Naproti tomu je neměli prostav mezidobí mezi dvěma inkarnacemi. Bylo tehdy velmi zdůrazňováno, že fyzický život je důležitý pro vypěstování orgánů vyšších těl. Když pěstujeme vědy, když vyvíjíme intimní duchovní přátelství, je to vše vytváření sil, které jednou budou působit jako duchovní orgány. To, jak má působit výchova zvenku na fyzické úrovni v různých tělech člověka, se vždy shrnovalo do tří jednotných pojmů. Tato tři hlediska se nazývala moudrost, krása a moc nebo síla. Poznámka. Srovnej poznámku ke Goethově pohádce. Konec poznámky. Když byli poučováni žáci v rosikruciánských školách více exoterních, v jakémsi vnějším předdvoří bylo jim řečeno. Musíte pracovat na budoucnosti. O reinkarnaci se sice nemluvilo, ale člověk by potom i dále působil, i když by se zde na fyzické úrovni neinkarnoval. Bylo mu vštěpováno, co mělo v budoucnu vystoupit jako něco, co tvoří orgány. Žáku se řeklo, veď venku v denním životě život moudrosti, krásy a síly, pak vyvineš ve svých vyšších tělech takové orgány, které jsou pro budoucnost. U svobodných zednářů mluví Janovi zednáři ještě dnes o tom, jak důležitá je moudrost, krása a síla. Nevědí však již, že je jimi budováno tělo éterické, astrální a já se svými orgány. Když ve středověku zednářsky mist stavěl dům, kostel, nebylo jeho jméno vůbec důležité. Zůstávalo ve skrytu. Také u spisu Theologia Deutsch není autor jmenován. Poznámka. Německá teologie, napsaná jakýmsi knězem při Deutsch-Herrenbausu v Sachsen-Bausenu u Frankfurtu nad Mohanem. 1497. První vydání Lutherovo. 1518. Novoněmecký překlad France Pfeiffera z původního textu. Srovnej také GA7, mystika na úsvitu novodobého duchovního života a její vztah k modernímu světovému názoru. Konec poznámky. Nazývá se frankfurtským. Žádný učený badatel nemůže jméno vybádat. Úsilím těchto lidí bylo zevně pracovat na fyzické úrovni a zanechat na ní žádné stopy po svém jméně, ale jen po své činnosti. Předpokládejme, že někdo dal plán a podnět ke stavbě velkého domu. Věděl, že formy domu v něm vytvářejí orgán pro budoucnost. Všechna taková díla zůstanou v účincích spojena s nitrem duše. Zpravidla ale zůstává i vnější síla tak dlouho, že ten, kdo je vytvořil, je znovu nalézá a poznává, když se znovu vtěluje. Pod kazatelnou
se obyčejně nachází malý obraz stavitele a ten se v něm opět poznává. To je most, který je budován z jedné inkarnace ke druhé. Moudrostí se mělo pěstovat tělo éterické, krásou, k níž náležela zbožnost, tělo astrální a silou vlastní já. Člověk sám se měl stát otiskem vnějšího světa, sebe sama zapírajícím. O tom se ve staré Indii ještě nic nevědělo. Brahmanismus usiloval o zdokonalení jáství vnitru. Mezera v textu. Ale právě ve středu našeho poatlantského cyklu vystoupili oni náboženští učitelé, kteří poukazovali na vzdání se jáství. Již Buddha tomu učil. Ještě více bylo toto zdokonalováno na západě svobodnými zednáři a rosenkruciánstvím. Hledali zdokonalování já ve formě, která je též ve vnějším světě. Ne tolik v oné formě, která žije vnitru, jak byla pěstována v Indii. V tomto smyslu si západní okultista říkal: tvé já není jen v tobě, ale ve světě kolem tebe. Za říše minerální, rostlinné a zvířecí tě bohové vyzvedli, ale tři říše si tvoříš sám. Říši moudrosti, krásy a síly. Ty organizují vyššího člověka. Člověk si řekl: stojím tu jako dovršení zdoby, v níž se pro mě obětovaly říše minerální, rostlinná a zvířecí. Z tohoto důvodu mi vzniklo vědomí já, vědomí sebe sama. A zatímco já bylo vytvořeno astrálními, má nyní samo vytvořit říši moudrosti, krásy a síly, aby se opět jejich pomocí ještě výše vyvinulo k úplnému přetvoření našeho těla éterického, astrálního a já. Tyto tři říše jsou říše vědy, umění a vnitřní síly, která znamená vše to, co se vyžívá ve vůli. V těchto třech článcích viděl středověký esoterik prostředky k dalšímu vývoji člověka. Proměna světa nemá být přenechána slepé náhodě, nýbrž říše minerální, rostlinná a zvířecí mají být přetvořeny podle těchto tří hledisek moudrosti, krásy a síly moci. Až země zase zastrální, bude vše přetvořeno podle těchto hledisek. Tak zdili a stavěli svobodní zednáři středověku a všichni esoterici podle těchto tří hledisek. V indické esoterice se rozeznává 12 sil, které člověka stahují do fyzického bytí. První z nich, avidya, rovná se nevědomost. Avidya je to, co nás opět vtahuje do fyzického bytí z toho prostého důvodu, že jsme splnili své poslání na zemi teprve potom, když jsme získali všechno vědění. Naproti tomu jsme nesplnili své zemské poslání, pokud ještě nevíme vše, co musíme jako vědění z fyzického bytí získat. Po avidii je tím nejbližším, co nás táhne zpět, vše to, co existuje na zemi jako výsledek naší činnosti a proto to náleží k naší organizaci. Když zde například zedník stavěl dom, stalo se to částí jeho samého. Obě věci se pak vzájemně přitahují. Co má organizující tendenci pro původce, dílo Leonarda da Vinci právě tak jako nejmenší dílo zde, vytváří orgán v člověku a ten se proto zase vrací zpět. Vše to, co člověk učinil, se nazývá sanskárou nebo organizující tendencí, která člověka buduje. To je to druhé, co ho táhne zpět. Nyní přichází to třetí. Dříve, než člověk vstoupil do nějaké inkarnace, nevěděl nic o vnějším světě.
Vědomí sebe sama počalo teprve s první inkarnací. Předtím si člověk nebyl sebe sama vědom. Musel nejprve vnímat vnější věci na fyzické úrovni, dříve, než mohl vyvinout vědomí sebe sama. Tak jako to, co vykonal, ho táhne zpět na fyzickou úroveň, táhne ho zpět také vědomí o věcech. Vědomí je novou silou, která ho poutá k tomu, co tu je. To je to třetí, co člověka vtahuje do nového zemského života. Vidžňána. Až dosud jsme zůstali velice intimně v lidské duši. Nyní vystupuje jako čtvrté to, co se staví vůči vědomí zvenku, co tu bylo sice bez člověka, ale co on zde teprve svým vědomím poznal. Bylo to tu bez jeho dřívějšího bytí, otvírá se to však teprve, když si to jeho vědomí otevřelo. Je tu oddělení mezi subjektem a objektem, nebo jak sanskrtista říká. Rozdělení mezi jménem a formou rovná se námarupa. Tím člověk dospěl vnějšímu objektu. Toho táhne zpět jako to čtvrté, například vzpomínka na bytost, na niž se upoutal. Další je to, co tvoříme na základě vnějšího objektu, jakožto představu, například obraz psa je pouhá představa, která je však pro malíře tím podstatným. Je to vše, co rozum činí z věci, rovná se šadá jadana. Jde to ještě dále dolů do zemského elementu. Představa nás vede k tomu, co nazýváme dotykem s pozemským bytím. To se rovná sparša. Kdo lpí na objektu, stojí na stupni námarupy. Kdo si činí obrazy, stojí na stupni šadájadany. Kdo však rozeznává mezi sympatickým a nesympatickým, ten dojde řaději ke krásnému než nehezkému. Toto se nazývá dotykem s pozemským bytím. Sparša. Něco jiného než tento dotyk s vnějším světem je to, co se přitom ještě vnitro hýbe jakožto vnitřní cit. Nyní vstupuji sám do akce, spojuji svůj cit s jednou nebo druhou věcí. To je nový element. To vtahuje člověka dále. Nazývá se to védana. To se rovná cit. Skrze védanu vzniká zase něco nového. Totiž žízeň po pozemském bytí. Síly, které člověka stahují do pozemského bytí, procitají stále více v něm samém. Výše uvedené síly, které nutí více nebo méně všechny lidi, nejsou individuální. Posléze přicházejí však zcela osobní síly, které člověka opět stahují do zemskosti. To je to osmé, tryšna, což značí žízeň po pozemském bytí. Ještě subjektivnější než žízeň po pozemském bytí je upádána, rovná se záliba v pozemském bytí. U upádány má člověk něco společného se zvířetem, pociťuje to jen poněkud duchovněji a jeho úlohou je zduchovnit tento hrubý duševní element. Přijde individuální pozemské bytí samo. Celá dřívější inkarnace, když tu již jednou byl, bhava, rovná se individuální pozemské bytí, síla celé totality předcházející inkarnace. Předcházející inkarnace ho táhne zpět do pozemského bytí. Tím jsme dovedli stupně nidán až ke stupni individuálního zrození. Esoterik rozeznává ještě dva stupně, které vycházejí nad čas individuálního pozemského bytí. Rozeznává to předstadium, které pudilo ke zrození dříve, než se kdy člověk inkarnoval. To se nazývá džáty. S tímto puzením ke zrození bylo spojeno současně něco jiného. Skutečně je nám dán se zrozením již zárodek zániku snaha výjít opět z individuálního zrozování ven. Máme zájem na tom, aby se toto naše zemské bytí zase rozpadlo, abychom byli osvobozeni, abychom mohli stárnout a zemřít. To se rovná džarámarana.
To je 12 nidán, které působí jako provazy a stahují nás vždy znovu do zemského bytí. Nidána znamená provaz, smyčka. Jsou tři skupiny, které k sobě náleží. První skupina. Avidya, sanskára, vidžaňána, námarupa. Druhá skupina. Šadájadana, sparša, védana, trišna. Třetí skupina. Upádána, bhava, džáty, džarámarana. Duše má tři články. Duši vědomou jako nejvyšší článek, potom duši rozumovou a duši pociťující. První skupina nidán se poutá na duši vědomou, druhá skupina na duši rozumovou, třetí na duši pociťující. Vidžaňána je charakteristická pro duši vědomou. Šadájadana je charakteristická pro duši rozumovou. A poslední čtyři jsou spojeny s duší pociťující a existují u zvířete jako u člověka. Konec přednášky. Poslouchali jste projekt duchovní audioknihy. Budeme vám vděční za každou korunu nebo euro, kterým podpoříte náš projekt duchovní audioknihy. Děkujeme.